přátelé, já vás zdravím z Datartu a mám objednávku s číslem 80. Tak za chvilku doufám, že někdo... Jo, hele, tady už je tam psaný. 79 připravujeme, 80 připravujeme. Tak to on někdo přijde. Já vás zdravím, telefonek. Nalepíme tu ochrannou folii na displej rovnou, se vám nepoškrabe, nezničí. Dobře. A už to někdy měl u nás, nebo ne? Jo. Folíku. Měl, takže víte, plus minus jenom jak to, co to je. Tak jsem tam dal na chvilku pauzu, když jsem platil. Mějte se, na shranou. Tak přátelé, já vás zdravím z Prahy 1, Národní třída. Tak tam vypadá ten Datart. Tady býval Vodafone, už není. Před policajtama přebíhat silnici mimo přechod nebudu. Teď už můžu. Takže jenom takhle v rychlosti, jo. Ten model stojí 12 000, ale já tam měl nějakou slevu, protože jsem tam už jako registrovaný zákazník, takže já to měl za nějakých 11 730. A bohužel na krabičce není žádný obrázek nikde. Vidíte to? Mám chtěl ukázat krabičku s hezkým obrázkem, ale tak se budete muset spokojit s tím, že to je Xiaomi 13T. Já vás zdravím, miluju vás a čau!